Takže já vás vítám do dalšího videa a dneska tady máme aktualizace. Dnešní aktualizace jsou vážně takový obyčejný, řekněme, jde jenom o to, že přidali nový fjordy. Upřímně, abych teda ty aktualizace ani nenatáčela, ale jelikož já jsem vynechala ty aktualky, kdy přidali ty první tři zbarvení u fjordu, tak jsem si řekla, že rychle natočíme tady ty aktualizace a tak. Kdybych zněla divně, tak se omlouvám, jenom mi dneska není úplně dobře. Takže tak, ale chtěla jsem to natočit. A oh my gosh, ten je krásný, oni mají hrozně hezký kukuč. Tak, to má roztomilý, fakt ty očička jsou na nich krásný. Líbí se mi ty detaily, třeba jak jsou tady vidět, že má takhle tu srst. To je úplně skvělá. Líbí se mi strašně tady ta barva. A přemýšlím, že bych možná do něho šla, protože já jsem chtěla takovýhleho, ale toho starýho, jakože starý zbarvení, nebo stará prostě ta, jak měli starou stavbu těla tak, který se už teďko neprodávají nikde. Tak jo, je to takový... Asi teoreticky teď ten se mi líbí nejvíc. Celkově i to video dělám, protože jste se mě hodně ptali na názory fjordu, jelikož nebylo to video, tak jste ho ani jako neslyšeli. Maximálně tak, kdo byl na streamech. No, mají takový pidi kopítka. Ne, zacouvej. Mají takový pidi kopítka, uhni, pidi kopítka. Na rozdíl třeba tady od koní. Tak mají fakt takový maňkatý. Strašně se mi líbí to stínování, když se na to kouknete. Tak tady prostě úplně... Nevím, líbí se mi to, je to takový nenamalovaný styl, není to úplně jakože reálný koně, že by se snažili působit, že je to reálný. Ale trošku teda jako jo, ale je to spíš do toho malovaného stylu. A tohle to je teda bombový. Možná někomu se to asi teoreticky líbit nebude, ale tohle to, oh my gosh, to vypadá jak pírko trošku a líbí se mi to. Ty ocásky mají takový zajímavý, jsou dvoubarevný a tak, a to je hezký. A vím, že mají zase ty jiný hřívy, že se jim nemění ocas, myslím, ale jenom to nahoře, nejsem se ale úplně jistá. Tady ten se mi megasticky líbí a tady přesně vidíte ten malovaný styl, tady ty detaily a tady ty věci, tady ten flíček, tenhle flek zepředu. Vypadá trošičku, jak kdyby to byly jizvy, víte, jako kdyby ho třeba něco napadlo a tak. To je tak, to je hustý. Líbí se mi to, tady ten model se hodně povetra, musím říct, kolik stojí, 850 star coins, Tak, a pak tady máme posledního a ten je bílej. A má modrý oči, oh my gosh, nebo takový krémový je spíš až. Ale tady, když se na to tak koukneme, tak ty detaily nejsou až takový, až tady, oh my god, třeba tady ten detail na ty, že jsou tam takový flíčky. Tak to jo, ale nejsou tady jakože, jako je to tady, koukám, že je to úplně to stejný, co má tamhle, akorát to není tak výrazný, on to má možná i ten vzadu, že jsem si toho jenom nevšimla. Jo, má. Aha, ok, tak má, tak sorry, tak to jsem si nevšimla. Protože tady je to asi nejvíc výrazný, no, ale to se mi líbí náhodou, to je hezký. A ten bílej je takový prostě, takový krémový spíš, než asi to bych řekla. Já ty názvy těch zbarvení neznám, takže... takže zase v komentářů asi bude napadení Natky, že... Natko, takhle se to zbarvení nemenuje. Já to popisuju jako barvu, ok, prostě, kterou vidím. Nejsem koňák, takže tak, ale má jistý detaily, ale nejsou tak jakoby výrazný, ale dodává to takový tomu to kouzlo. Tady máte starýho. A ten měli taky jakoby dvojbarevnou hřílu. A promiň, holka. Ale tyhle ty mají možná takovou zajímavější. Bohužel vám chody neukážu, že se podíváme jenom na ně takhle. Ale snad vám to nebude vadit, protože já si ho asi úplně teď kupovat nechci. Nejsem si úplně jistá, jakýho dalšího koně bych si chtěla kupovat, takže to necháme takhle být. Dobře, tak já děkuji, že jste se podívali na tohle video. Jsou to teda krátké aktualizace, říkám, natočila jsem to z důvodu, protože jste neslyšeli můj názor minule. Tady jste to slyšeli, mě se ty koně líbějí. Ráda bych slyšela jako na rozdíl od vás názor, jak se vám líbí, jestli si ho máte v plánu kupovat a který z těch tří se vám líbí nejvíc. Mě asi ten šedivý, pak ten poslední krémový a ten. Tak je tam takový ten palomíno, skoro až by se dalo říct. Nevím, říkám, neznám teď ty názvy, ale určitě mi určitě chápete. Tak jo, děkuji, že jste se na tohle podívali. Já se tady s vámi rozloučím a zatím. Čus.